poslední. Tak jo, já myslím, že jsme co, Dušané? Tak přátelé, naše zvuková zkouška právě skončila. Kolik je hodin, pane? Přesně v půl. První písnička, kterou vám zahrajeme, je takové zaklínání jara. Vlastně celou šňůru, kterou jedeme, jarní šňůru, hrajeme jaru, hrajeme sluníčku, protože to je zimy, bylo fakt už dost. A tuhle říkanku říkávali děti u nás na vesnici, když byla dlouho zima, dlouho nesvítilo sluníčko, tak vyšli na kopec, kdy se za ruce chodili kolem stromu. Zpívá mluzína,
chvíli po Jakubské noci, kdy podle starých tradic naši předkové oslavovali plodivou sílu země a plodivou sílu ženy. No a ty ženy si to tenkrát oslavovali tak nějak spolu. Dneska tomu svátku říkáme pálení čarodějnic. A nejenže se posuneme v čase, posuneme se i v prostoru, podíváme se do Ruska, na hranice Ruska a Finska, tam takzvané Karelie, odkud pochází nádech písničky Ruska. Je o dvou čarodějkách, které stojí nad ohněm, házejí do něj byliny a čarují, aby měli na každém prstě nejméně čtyři chlapy. Co dárek, co velký.
písnička se jmenuje Ach, voděnko studená. Takže je to takový střed ve smyslu střed té cesty, protože touhle písničkou se ocitáme na Valašsku v Beskydech. A je to krásná, pomalá píseň v rytmu starodávného. A na začátku slyšíte takové žustění. To já jsem se snažil do té nahrávky dostat nějak tu vodu. Ach, voděnko studená. A tu vodu jsem si nahrál. Opravdu jsem nahrál potok. A pak jsem to do té nahrávky zkoušel pouštět a nebylo to ono. A tak jsem se rozhodl, že použiju techniku, kterou používají především hiphopeři, takzvaný beatbox. Takhle to... Ale to jsem tam samozřejmě nedal, dal jsem tam něco jednějšího, dal jsem tam tu vodu.